Proč si myslíte mimochodem, když jsem zpátky u Gabriely Koukalové, že si vybrala jako spoluautora vás? Netuším. Nebavili jste se o tom nikdy? Asi jsme se o tom nebavili. Logicky, já jsem psal knížku s jejím manželem, tak možná se jí líbila, doufám, že se jí líbila, nejen jí. Tak ta cesta byla asi jednoduchá, ale já se o to nikdy nějak aktivně nehlásil, neškemral. Byl mi ctí samozřejmě, když mě oslovila. A bylo to tak, že ona vám zatelefonovala a řekla: Martine, já mám nutkání něco sepsat, něco říci světu. Buďte to vy, kdo mi v tom pomůže, nebo tak nějak to bylo? Už jsme si asi tykali a myslím, že to bylo vtipně, že jsme na to párkrát trošku narazili a pak mi to nahrála hlasovou zprávou, to rozhodnutí. To znamená, že jste si na mobilu přehrál. A ano. Co tam bylo v té hlasové zprávě? Jestli si to vybavíte nějak? Tak to už bude hodně zhruba. Přes rok a půl. Ve stylu, ona je strašně slušná. Ona 10krát ve větě poprosí a omluví se. Tak to bylo ve stylu, a někdy, když jí slyšíte mluvit, tak je to skoro, já to nemyslím vůbec špatně, až skoro jako ponížená mluva. Tak to bylo něco ve stylu, Martine, prosím tě, kdybys byl tak hodný, já bych tě ráda požádala. Takhle ona mluví, je to kouzelný. A to bylo před rokem a půl? To bylo asi víc, protože... Čili takovou dobu jste pracovali na té knize? Rok a půl opravdu. A opravdu intenzivně, kdy mě málo viděli kamarádi, málo mě viděla rodina, přišel jsem ze své práce, sednul jsem si k počítači a několik dalších hodin jsem jel každý den, mám z toho tady zánět šlachy na pravé ruce. Mimochodem, jakou roli v celém příběhu hraje Gábinin manžel Petr Koukal? Teď myslím v tom příběhu poruch příjmu, potravy, anorexie, bulimie, protože badmintonista Petr Koukal má taky neuvěřitelný životní příběh za sebou, vyléčil se z rakoviny a tak dále a tak dále. Tak jakým způsobem on fungoval v tomhletom? Myslím, že tu roli sehrál obrovskou. On byl ten, který to poznal, který s tím začal něco dělat, který donutil Gábinu, aby s tím začala něco dělat, který zavedl k výživovému poradci a asi to hlavní, který byl asi neskutečnou oporou během toho. A zasahoval nějak do konceptu té knihy, co tam bude, co tam nebude? Já jsem se s ním o tom hodně bavil, ale spíš z pohledu toho, že on už vlastně byl zkušený autor a autobiografie, ale my jsme měli takovou filozofii a já jsem to říkal Gábině i Petrovi při té jeho knížce tisíckrát. Vy napíšete velmi pravděpodobně jednu autobiografii za život. Proč byste psali druhou? Nevidím v tom žádný smysl. A musíte si říct, co chcete. Protože co v té autobiografii bude, to už nikdy nesmažete. A co v ní nebude, tak už tam nikdy nedostanete. A vy si musíte říct, co chcete sdělit světu, jak moc chcete být upřímní. Já říkám, jestli mám 10 let nějakou takovouhle vážnou nemoc, tak to můžu ve své knize vynechat, ale já bych se cítil asi zvláštně, tak to pak tu knížku nepište. A vy jako spoluautor víte o něčem, co z vašeho pohledu tam býti mohlo a není to tam? Netuším, pak by to muselo být něco, co mi Gábina neřekla. Na čem jste se třeba dohodli, hele, tohle to tam prostě nedáme? Nevybavuju si nic, protože to je totiž zvláštní. On teď tu knihu leckdo hodnotí, aniž by ji otevřel. Takže to vypadá, že to je knížka o anorexii a špatných stavech vztazích v týmu. To tak vůbec není. Taky tady mám otázku na vztahy. Můžeme k tomu samozřejmě dojít, já se tomu nebráním, ale já se těším strašně moc, až si o té knize budu povídat s někým, kdo ji opravdu přečte, což třeba nejde, protože je na pultu, což teď nejde, protože je na pultech od 2 dny, den a půl. Ale pak mě bude zajímat, co si ten člověk o té knížce a o Gábně myslí. Ta upřímnost tam je, jak říkám, brutální na mnoha místech, ale myslím, že to možná lidi nedocení teď, nebo docení to třeba ta děvčata a jejich rodiče, trenéři,
Tam si myslím, že to může sehrát obrovskou roli, vztah dospívající sportovkyně trenér, věc, o které se nikdy moc extra nemluvilo a která určitě je problémová. Takže paradoxně dopad téhle knížky, já to nechci nějak zveličovat, to zase není knížka století, ale bude mít dopad třeba za pár let až. Novinář, spisovatel, šéfredaktor magazínu Mladé fronty Dnes Martin Moravec je dnešním hostem Rádia Impuls, také a hlavně proto, že je spoluautorem knihy Jiná o Gabriele Koukalové. Biatlonový tým a vztahy v něm, co jste zjistil? Nebo co je v knize, když to budeme formulovat přesně? Ono to bude to samé, my jsme zase nic nezatajili a... nebo Gábina se rozhodla nic nezatajovat. Zjistil jsem to, co už jsem víceméně tak tušil z různých jiných sportů nebo ze svých zkušeností, že jednak vztahy v týmech nejsou tak růžové, jak někdy může na pohled vypadat. Zjistil jsem ovšem, že taky, nebo ne, zjistil, Gábina mi to řekla, to nebyla žádná velká investigativa, že to, že vztahy v týmu jsou špatné nebo nejsou dobré, neznamená, že ten tým nefunguje. Když se odstřihnete od soukromí a berete, že máte práci, tak můžete klidně být v týmu s někým, koho nemáte rád. A to chce teda sílu. To chce obrovskou sílu. Ale funguje to. Klidně i šéfa v práci nemusíte mít rád, to je stejně jako nemáte třeba rád trenéra. Tak to ale... se samozřejmě stává, že na pracovišti si neúplně s každým sedneme, to známe, ale přece jenom tady to je vrcholový sport a obrovský tlak na ty nejlepší výkony na světě v podstatě. Ale tak, jak jsem četl, protože já jsem nečetl celou tu knihu, ale tak, jak jsem četl ty výstupy první, tak to vypadá až na nějaké nenávistné situace mezi Gabrielou Koukalovou a Veronikou Vítkovou. Je to skutečně takhle? To je otázka samozřejmě na Gábinu. Já vím to, co mi řekla. Ale ano, nejsou kamarádky, nebudou kamarádky. To, jak říkám, je v mnoha sportech. Asi tam byly i nějaké třenice. Ale zase musím říct, a to už nikdo necituje. Nikdo neocituje, že Gabriela přeje Veronice štěstí, že ji respektuje. A to samozřejmě v té knížce tak je. No, je podle vás Gabriela Koukalová z toho svého problému venku, nebo je ještě před ní nějaká cesta, kterou musí urazit, aby o sobě mohla sama říct, jsem z toho venku? Já jsem s ní mluvil včera večer, což byla mimochodem hodně zajímavá scénka, protože asi pět vteřin po té, co jsme vešli do restaurace a po tom všem, co se píše v posledních dnech, tak k ní přišel člověk a řekl, já asi nemůžu použít to vulgární slovo, které on použil, tak řeknu, Gábino, vykašlete se na všechny, buďte dál svá, držíme vám palce, jste pořád naše Gábina. A tohle je pro mě daleko víc, než když si přečtu nějaký komentář na internetu. Ale na to jste se mě asi neptal. Já jsem chtěl dojít k tomu, že včera se jí tam také na to někdo zeptal během té večeře. A když jsem viděl, jaký chutná... Co jsi dala mimochodem? Vepřová žebírka. Tak to vypadá, že je to minimálně na dobré cestě. Myslím, že to je určitě na dobré cestě. Kdo vás během vaší novinářské kariéry nejvíc překvapil ze sportovců? Bylo jich strašně moc. Překvapil mě Ivan Lendl. Asi bych jmenoval jeho, protože člověk, který neměl úplně dobrou pověst po té, co odešel, a teď už se to dá říct, když se poprvé vracel zpátky do vlasti, tak trošku fingoval ten americký přízvuk, aby dal najevo trošku despekt k té zemi, která se k němu tak zachovala. Ano, a to jsme mu tenkrát dali sežrat. To jsme mu dali a Ivan Lendl mluví perfektně česky. On píše maily s diakritikou. Neskutečně, z americké klávesnice nebo z Ameriky s diakritikou. Neskutečně vtipný, ironický, skromný člověk.
protože já jsem byl asi taky pod vlivem toho, čeho vy, tak pro mě to bylo neskutečné a já jsem dokonce ke 30. narozeninám si s ním hodinu zahrál a to je pro mě zážitek, který mi zůstane. Jak to dopadlo? No, dostal jsem samozřejmě, ale a samozřejmě Ivan k tomu přistoupil ve velmi tréninkovém tempu, ale měl na triku místa spocená po té hodině, tak to dopadlo. Čili se vám podařilo zapotit Ivana Lendla a to v tomto kontextu jistý úspěch. Tak o Ivanovi Lendlovi i o dalších třeba zase někdy příště. Moc vám děkuju, že jste přišel, mějte se hezky a naslyšenou. Já moc děkuju za pozvání.